proč ty rumy jsou zajímavé? Ať mu chutnají pálenky, ať mu chutná whisky, ať mu chutná likér, tak na všechno je odpověď o rumu. Jak bys doporučoval lidem degustovat? První moment, kdy to budou ochutnávat, a bude hodně hardcore. A pak potom je potřeba si prostě nechat od toho barmana barman doporučit. Jo? Já mám nějaký mentální blok k lahvím nad 10 000 korun. To máš docela vysoko, já jo. říkám nad 1800. <laughs> Ahoj, zdraví vás Kuba Stejskal u dalšího dílu podcastu Inspiro. Dnešní téma je taková moje srdcovka, jsou to rumové degustace. My jsme se tady té činnosti věnovali ještě předtím, než jsme otevřeli podcastové studio a dneska sice už to není něco, co by nás živilo, už uděláme degustaček jenom pár v průběhu roku, ale přesto si myslím, že je to super hned z několika důvodů. No a s naším, s naším, dnešním hostem, s Kvou Herinkem, byť se známe pár hodin, tak si troufnu říct, že to máme strašně podobně a že to je velký srdcář. A strašně moc vás překvapí, jak dokáže být u rumu otevřený. Protože často u degustací je to o nějakém know-how, které si všichni střeží. A Kuba, vám dneska řekne všechno na plnou pusu. Jako novinku dneska představíme Patreon, protože jedna část rozhovoru bude čistě na YouTube a druhá část, která bude hodně zaměřená na investiční rumy a na další kubové názory, bude už na Patreonu. Díky moc, že posloucháte, moci toho vážíme. Děkujeme všem, kteří nás podporují, kteří sdílí náš podcast a nezapomeňte, že natáčíme v podcastovém studiu Promo People, kde si i vy můžete natáčet váš vlastní podcast a my vám s tím rádi pomůžeme. Mějte se krásně, užijte si dnešní podcast, myslím si, že to rozhodně stojí za to. Hezký den. Ahoj. Hostem dnešního inspira je Jakub Herinek. Degustátor doslova do písmene, protože i pod tímhle berendem, i pod, tí, pod touhle značkou tohoto člověka můžete znát. Kubo Ahoj! Ahoj. Kubo tvojí srdcovkou jsou nejen rumy, ale i další destiláty, ale rumy jsou dnešním tématem hlavním. Pojďme to otevřít otázkou. Když přijde někdo úplně cizí za tebou a řekne, hele, já rumy jako úplně nepiju, já jsem teda slyšel, že je to teďka moderní, ale já vlastně nevím, proč bych ty rumy měl pít. Tak co je to je tvoje taková první emoce? Jak ty mu vysvětlíš, proč ty rumy jsou zajímavý? Je to jednoduchý. Ve chvíli, kdy člověk nemá negativní vztah k alkoholu, a už má nějaký směr nastavený, ať mu chutnají pálenky, ať mu chutná whisky, ať mu chutná likér, tak na všechno je odpověď v rumu. Mm -hmm. Rum je jediný z ušlechtilých destilátů ušlechtilý myšleno nějakou dobu ležel v dubovém sudu, kde nám dozrával, tak je jediný sušlechtilý destilát, který dokáže ve svém chuťovém spektru nabídnout něco brutálně sladkého, mm -hmm. co nazýváme elixírem, až po něco brutálně suchého, což je většinou francouzský systém rumů. A tam prostě ten člověk, který netrpí jakoukoliv skepsí vůči pálence z cukrové třtiny, tak v tu chvíli prostě je schopen najít úplně jiný rozměr spiritu. Tohle nenabídne ani whisky, mm -hmm. ani konjak, ani meskal, ani tequila. Prostě tohle umí jenom rum. Takže je to třeba i ten důvod, proč ty máš rád rumy. I to by se třeba měnily ty chutě uh, v rámci toho, že třeba začínáš na rumech na určitým a dneska řekneš, kamaráde, to už jako je nějaký pátek, dneska už jsem v tom napítí úplně jinde. Uh, paradoxně mě se teď daří to, protože já opravdu v této branži dělám relativně dost dlouho a nejenom jakože v rámci degustování, ale za Barovým pultem jsem se nějakou dobu pohyboval. A zachytil jsem i ten moment, kdy vlastně jako Rum neexistoval. Pro 99% české populace znamenalo Rum to s tou plachetnicí. Mm -hmm. no, tím nechci v žádným případě říct, že tu má je špatný produkt. Mm -hmm. To ne, to bychom ho jinak neprodávali miliony litrů ročně, jakože český národ to skonzumuje, ale prostě. Bavíme se o tom, že prostě jako já jsem chytl období, kdy za rum, pokud nikdo měl tak dobře zásobený bar v kolem roku 2000, tak tam měl maximálně dva v úvozovkách prémiové rumy. A to jsou dneska rumy, ke kterým je potřeba už se propít. Mm -hmm. Že to byly většinou suchý věci. Bylo to osmiletý mm -hmm. Weapleton. Bylo to Eldorado. Mm -hmm. Bylo to prostě jakože suchý, zemitější produkt. No. A Díky té renazanci, která přišla potom v roce 2002, prostě uh, rumy jsou to nejhezčí v rámci chuťových pohárků. A abych odpověděl na tvou otázku, na začátku samozřejmě, ale to je evoluční věc každého člověka. A když se člověk narodí, tak ho zajímají tatranky, fidorky, kindervajíčka, kakao a loupák. A to je přesně ta snídaně, kterou prostě jako že my, jako mladý člověk chce. A postupem času dostává rozum, a přechází ke složitějším chutím, protože sladká chuť je jedna z těch nejjednodušších, která vůbec je. A kdyby jsme to přehrnuli mezi vinaře, no, tak každá řekněme jsme sice na Jižní Moravě, ale od 18 let se smí konzumovat alkohol, tak každá 18-letá slečna, pokud si objednává víno, tak si troufnu říct, že u 99% každým porem svého těla křičí pálava. Sladká Protože pálava. je to sladké, ano. <laughs> no. A postupem času, jak moudří ženy nestárnou, ženy moudří, tak jak získává zkušenosti, tak najednou se přes různé vlašáčky a přes savinonky dostane k tomu, že rýnský rizlink je prostě jakože famózní bílé víno. <těk> a až ochutná rýnský rizlink, tak pak může začít s červenými víny, protože tam to prvé to víno začíná mít koule. <těk> je to vývoj. Je to vývoj. <těk> Úplně stejně to funguje samozřejmě u těch rumů. Pamatuješ si, co byl ten tvůj první nebo mezi těma prvníma rumama, který tě přivedli na tu cestu? Jasně, říkali jsme plachetnice, ale co byla ta fůzovka dvojka, trojka? Já jsem paradoxně plachetnici úplně nikdy nepodlehl. Aha. Já jsem uh, začínal na Bílejch spiritech mhm. uh, jako hodně mladý, ale primárně, a troufnu si říct, že každý, kdo vyrůstal v devadesátkách, tak prostě pro něj první kontakt s rumem byl asi Captain Morgan. Mm -hmm. který mm -hmm. samozřejmě my víme, že není rum, ale Captain Morgan Spice Gold byl první produkt, z kterého když se udělal koktejl, a tím nemyslím jenom Stačí Captain Pepsi. Coke… – Stačila Pepsi. Přesně uh -huh. tak. Jo, ale pak už jakože člověk chtěl být sofistikovanější, tak najednou udělal Spice Caipirino. Mm -hmm. Spice mm -hmm. si vzal z Captain Morgan a prostě přešlo to do toho, že prostě jenom jednoduchý, simple drink, prostě s lehkou modifikací vstupní suroviny, prostě Povýšil někam jinam. Hmm. A najednou to prostě začalo dávat smysl. A to se bavíme, jako že toto je samozřejmě éra předtím, než vůbec tak, se u nás tak, dali tak. sehnat jako kvalitní rumy. A já už spíš, spíš směřuju k té éře, co bylo teda po kapitánovi, protože tam byl určitě nějaký zlom, kde jsi musel říct, cože, takhle chutnají rumy? A musím říct, že já jsem měl tu čest zaregistrovat v době, kdy jsem pracoval za barovým pultem, nástup etalonu Všech rumů a dámy v rumovém spektru, která způsobila rumovou renesanci v České republice, a to byla Zakapa. Mm -hmm. A Zakapa pořád. Tam v tom srdíčku je, mm -hmm. pořád jí beru jako obrovský uh, kus práce lidské a hlavně marketingové, že někdo prostě dokázal vytvořit něco tak krásně vybalancovaného. A myslím si, že to bylo lehce po roce 2002, když přišla na český trh. Mm -hmm. A v tu dobu nejenom já, ale i zbytek populace prostě pochopil, že takhle může chutnat rum. Já mám k zakapě respekt hlavně kvůli tomu marketingu, protože na těch degustacích já říkám, přátelé, možná už jste ze zakapy jinde, ale plivat v vozovkách na ní nemůžeme, protože i díky zakapě je tady dneska ta rumová kultura jaká je, protože oni měli neskutečné finanční možnosti na to, aby podpořili nejenom marketing v Česku, ale v celé Evropě. A díky tomu potom lidi mohli ochutnávat to, co je dneska rum. Naprostý souhlas. Hmm. Jakože uh, to, co dokázala udělat Zakapa, Ať se bavíme o soně, se, seněře Lora Vazquez, hmm. která je dvorní dámou všech rumů, hmm samozřejmě máme dvě tyto dámy. Jo, nebo aspoň já je tak vnímám, protože Joyce Spencer samozřejmě pro rumový svět udělala de facto velice podobnou práci zle, z, z, v, z té části od Jamaiky. Z druhé strany mám ze zakopu otočila uh, Vázquez, ale musím říct, že ten marketing, uh, ať je to to staření Ve vysoké neboce výškte, uh, perfektně zmáknutá práce s mrakama, ať v rámci uh, vizuálu, které za kapel vlastně tlačí. Je to za mě, je to jakože wow, produkt. Mm -hmm. A samozřejmě si mi strašně moc líbí, že neustrnávají na Vavřínech a že to prostě není o dvou, třech produktech, mm -hmm. ale že každý rok vyjde jedna, dvě limitky, které prostě mají co nabídnout. Že to není prostě jenom jako že těžíme z nějakého jako jména, ale je to většinou o tom, že ten produkt je prostě velice zajímavý. Pojďme klidně na tohle téma. Co říkáš na regule Evropské unie, která nám říká, nebo respektive výrobcům říká, jak by měli dělat rum. Mně to přišlo jako totální úlet. Ne, ono je to úlet. Jo. Já s tím jako. Uh, je fajn, když prostě některé věci nejsou úplně punkový, ale rum is fun. Američani mm -hmm. říkají, že rum je zábava. A na rovinu, pokud ten produkt má být sladký. Nemyslím tím sladký jako elixír, mm -hmm. to znamená, když bude mít regulérně do nějakých 100 gramů cukru na litr, tak prostě je, to ještě není likér mm -hmm. a je to pořád jako spirit. Mm -hmm. Když to platí pro celý zbytek světa, tak je to prostě naprosto v pohodě i pro mě. A najednou prostě ty regule Evropské unie jsou za mě absolutně zbytečný. a přijde mi, že se vytváří regule jenom kvůli tomu, aby se něco dělo. Mm -hmm. no, a na rovinu prostě, pokud mě chutná produkt, který se jmenuje Ronde Jeremy, tak já prostě budu pít produkt Ronde Jeremy. A je mi vlastně ve finále jedno, zdali za tím produktem je kontraverzní osoba, jestli obsah té lahve splňuje či nesplňuje nějaká kritéria. Ve chvíli, kdy nám teď vznikl nový segment, vlastně od 31. května loňského roku, a ten se jmenuje nový destilát, jo, tak už vlastně jako to, co se dřív jako mohlo tvářit jako rum. Tak už máme elixír mm -hmm. s tím souhlasím. No, a to, co bylo rumem, se stává z části rumem a z části třtinovým destilátem. Za mě pozice třtinový destilát je nonsens. Absolutně. Ale Absolutně. jsou takové drobné indicie, že by se to snad teoreticky mohlo změnit. <laughs> Mně se líbila přednáška, která se jmenovala anglicky witch hunting, neboli lov na čarodejnice. Jasně. A tématem té přednášky bylo, jestli je dobře nebo špatně, že se do některých rumů dává cukr. Začátek té přednášky byl pouřlivý a víceméně jednohlasný, že přece to je špatně, to by se dělat nemělo, přece do rumů cukr nepatří. Během té jedné hodiny, protože tam byla panelová diskuze, se to jako přechroustalo zleva doprava, zprava do leva A konec té diskuze byl takový, že vlastně rum je o tom, že člověk hledá ten, který má rád, ano. který mu chutná. Jestli bude rum, kde je toho cukru 90, 120, 150 gramů na litr a ten vám bude chutnat, no tak si ho kupte. chvíli, kdy vám vadí cukr v rumu, je super, že máte dalších 10 000 kusů, který si můžete vybrat. Přesně tak. A tohle by podle mě mělo být zachovaný. Je to jak kdyby ty spodnikal v nějakém odvětví a Evropská unie, i když by o tom věděla úplný prd, by ti řekla, jo, super, krásně podnikáte, super odvádíte daně, všechno funguje, jenom vám teda řekneme, jak to budete dělat. A ty říkáš, počkej, ale proč, když tomu nerozumíš? A on řekl, no, ale. Ono je, je to, podle mě, je to první bod do toho, aby to prostě jakože pokazili, celý mm -hmm. ten segment. Kouzlo rumu spočívalo, v, aspoň v mých očích, v tom, že nabízí to nejširší chuťový spektrum v rámci spiritu. No, mm -hmm. Mezi tím co viska, teď hodně nadnešeně, samozřejmě za to asi schytám nějaký hate, ale je buď méně jemná, anebo hodně jemná je buď nenakouřená, anebo nakouřená. A tady končíme s nějakou jakože specifickou selekcí mezi viskama. U koněku je to ještě složitější. Mm -hmm. Tam je buď hodně jemnej anebo méně jemný. A tím končí koněk. Ale ten rum prostě nabídne od odstínu koření přes med banány, vanilku, až po extrémy v citrusech. Prostě jakože mm -hmm. ten rum dokáže nabídnout úplně všechno. 550 a... různých chutí. A zdali je tam hodně nebo málo cukru, už je na samotným konzumentovi. Já když se na to podívám zase jakože z biznisového hlediska, mm -hmm. já pokud jsem posledních 20 let více či méně sledoval prostě vývoj na rumové scéně, jo, tak nikdy to nebylo o tom, co píše výrobce, anebo co je regulí Evropské unie. Jsou lidé, kteří prostě vůbec neřeší, zdali ten rum, má 37,5% alkoholu, anebo jestli má 65%. Prostě našli si ten svůj oblíbený v tom spektru, který mohli najít. No, úplně stejně to nebylo v rámci chuti. Jo, většinou to stejně začíná, jak jsme se bavili o vinařích, tak prostě začínáme start a proto to těch výrobci dělají. Legendárie, je primární vstupní bod do světa rumu. Ano. Aby 18-letý člověk mohl vypadat u toho pítí jako super, jako dospělej, jako velký chlap, Rekod protože mu to má... tak a u toho nedělal ksity, Aha. protože jako je to super, ale jako ve chvíli, kdy přijde 18 letý mladík prostě na diskotéku s tím, že chce udělat na slečnu dojem a bude popíjet vizoura, tak bude vidět, že se u toho kroutí, protože mu to vlastně nechutná. Ale ta legenda vypadá, jako kdyby byl jako visku nebo koněk a prostě je to super. Úplně stejně funguje 99% elixíru, ale hmm. oni se přepijou, protože ta sladkost je prostě jako, že na začátku fajn, ale najednou prostě člověk zjistí, že to je prostě po jenom pořád tupý cukr. Mm -hmm. A pak začne hledat jakože drobné niance, a až se dostane k těm úplně brutálně suchým rumům, kde člověk by řekl, že když je to suché, tak to nemá chuť. Ale jakože není tam ta jednoduchá chuť. Je to mnohem složitější a mnohem sofistikovanější. Uh, večer to pak nabídne tomu konzumentovi, protože hledá nejednoduchý. ovoce a sladké věci jsou relativně jednoduché na rozpoznání. Ale aby člověk tam prostě našel tabák, aby tam našel kůži, uh -huh. aby tam uh -huh. našel rašelinu, aby tam našel prostě takovéhle tóny v chuti, tak to už opravdu chce jako péči a trošičku se tomu rumu pověnovat. A to je to, k čemu ten Rumovej svět zpěje. Jako mm -hmm. A tak by měl vychovávat toho, uh, toho našeho piáka, když to řeknu hloupě. Ale co se týče regulí Evropských uní, já za to nejsem, mně se to nelíbí, nebaví mě to a myslím si, že tam není ani jako žádný druhotný přínos. Rum, Já ti možná ti do toho zkusím skočit, protože tohle už jsme hodně ve specifickém tématu té Evropské unie. A poslední jenom taková myšlenka, co ještě jakoby zvědomněme, zvědomněme. můžeme to tak asi vysklňovat. Ono totiž, co se stane, je to 20 gramů 20 gramů, 20, na litr. 20 gramů. 20 gramů na litr může být maximum cukru v rumu, dokud se tomu destilátu může říkat rum. A. Což je prostě totální úlet. A co se stane ve chvíli, když ty už máš nějaký značky na trhu a když chceš založit novou značku na trhu, ty značky, které už tady jsou dlouho, od Jeremyho, od Aháčka, cokoliv, tak jim je to vlastně svým způsobem do určitý míry jedno. Ty lidi je znají, ty lidi, jestli je tam ještě teďka pod tím Aháčkem nebo potom tom napsaný slovo rum nebo není, to už nikdo neřeší. Oni tu značku znají, je to rum a to, že to tam není napsané, nikdo neřeší. Ale ty jako novej výrobce rumu, jsi v prčicích, Protože ty tam nemůžeš napsat slovo rům. A jak se chceš teda zapsat, když teda oni mají takový náskok před sebou, když tam nemůžeš mít to slovo a máš tam těch gramů 29 nebo 33. A to, jako by to může znít, jako 30 gramů cukru na litr, tak ono to jako za stolik není. Ne. Jo, 80, 90, 100, ty AHčka mají okolo 130. Některá ano. Takže tam už to poznáš, to už je prostě sladkost. Ano. Ale. I rumy, které nejsou doslazované, mají okolo 25-20 gramů. Souhlas. Zakapa je na 20 gramech, ale a priori jde o to, že kdyby jsme tady udělali slepý test pro neznalé, tak si troufnu říct, že najdeme rumy, které mají 80 gramů a člověk by neřekl, že jsou ve své podstatě sladký. Mm -hmm. jo, na druhou stranu najdeme rumy, které mají těsně 20 a tam by člověk řekl, že té sladkosti je mnohem víc mm -hmm. než v tom 80 gramovém. Proto říkám, za mě to nedává smysl. Mm. Jo, ten, ten chuťový profil se dá vždycky, malilinka, to upravit. Člověk si řekne, OK, kdybychom vzali hustoměr, jako to udělali kluci z Hedonism Spirit a musím říct, že jejich roomtips.cz je prostě jakože pro mě ještě pořád jako studnicí neuvěřitelných mm -hmm. informací, protože nikdy bych do těch rumů a to už jsem jako jakože celkem jako hodněkrát, tak bych neřekl, že tam je takový vysoký procento cukru. Mm -hmm. Ale Těch 20 gramů je podle mě, jako, z... nevím, kdo na to přišel, že zrovna tohle je ta správná jednotka, mm. ale za mě to nedává smysl. Tak věřme, že se to do budoucna změní. Snad ano. <laughs> Když na své degustace hledáš novou inspiraci, Protože obavíme, že vždycky máme ty svoje nějaký rumy, který máme rádi, ale potom přijde bod, kdy si řekneš, že těch svojich 30, 40, 50 prostě rumů už jako točím a chci tam přidat další. Jakým způsobem ty jdeš někam nebo uděláš nějaký krok, abys získal další inspiraci? Uh, asi se snažím mít pořád otevřený oči. Tam je to úplně jednoduchý, protože uh, pro rumový svět Každý z dodavatelů dělá strašně moc. Hmm. To znamená, ať se bavíme o výhradních dodavatelích těch produktů, které už jsme dvakrát, do třikrát dneska zvedli, tak prostě jsou tedy i menší dodavatelé. A třeba sám Selbak je toho krásným dojmem, on vždycky jednou za pět let vytvoří vlastní firmu, kterou pak velice dobře jako zhodnotí. Ale primárně jde o to, že prostě jakože oni se snaží prostě jít vstříc tomu konzumentovi a nejsou takzvaní průkopníci slepých uliček, jak říká Jara Zimmerman. Jde o to, že to je prostě jako, že člověk, který vidí fokus a vidí prostě vývoj toho trhu a ví, že prostě můžeme si hrát s nádhernýma rumama, který se jmenují Karony, Foursquare, jsou krásně suchý, prostě je v nich kouzlo, ale v rámci prodejnosti je to prostě promile toho, mm -hmm. co vlastně koncový konzument chce. Stačí vlízt do baru, otevřít dveře a zjistit, že prostě pořád lidi chtějí sladký rumy. Mm -hmm. Ve svý podstatě už to nejsou ty úplně brutálně sladký, až elixíry, ale jsou to pořád sladší rumy. Ten čas k tomu, než se ta klientela jakože dovzdělá a dospěje nám k tomu, že nám začnou pít suché produkty, přijde samozřejmě, přijde. Oni budou jakože čím dál tím edukovanější ti lidé. Ale v tuto chvíli, z mého pohledu, uh, hlídám si to, co se děje ve světě, protože... když když budeš konkrétní, jak si hlídáš, co je ve světě? Uh, sociální sítě jsou na to prostě absolutně kouzelný. A potom jsou samozřejmě degustace přímo ambasadorů. Mm -hmm. To je pro mě jako alfa a omega, co se týče jako vstupu na nový trh. Vím, že teďko premiérování Sense Spirit prostě přichází na trh s nějakými novými produkty. A samozřejmě to velice zajímalo. Oslovil jsem nejbližšího obchodního zástupce a našli jsme se na sebe chvíli a já jsem prostě se podíval, co se v tělách vyskývá. Jak ale člověk se dozví? že je takováhle možnost. Víš, když to není člověk, který je v té branži, a tak jako my, nebo ty úplně, já jenom částečně, že se tím člověk živí, ale jak člověk zvenku, který chce se inspirovat, se dozví tady o těch akcích? Pokud bych byl člověkem zvenku, tak teď to bude znít jako velmi alibisticky, ale člověk by měl začít jako sám u sebe. A na začátku asi do sebe investovat tím, že ve svém okolí najdu dobře zásobený bar s dobře edukovaným personálem. A víš co, a buďme hnedka konkrétní. Když, bych to, když by to chtěl člověk v Brně, kdo, kdo nás poslouchá z Prahy, tak až bude mít výlet do Brna, tak uh, má aspoň tip. A kdo je z Brna, tak se mu třeba aspoň potvrdí to, že chodí do správného podniku. Ok, tak pokud bychom šli o toho nejvíc a nejlíp zásobeného baru, tak je to Havana v Líšní. To je úplně jednoduché. Havana Restaurant disponuje největší soukromou sbírkou rumu na světě. Člověk tam má možnost si vybrat a nechat doporučit z více než tisícovky. A teď jakože se držím hodně při zemi, já nechci kecelávě… 17. Já si pamatuju poslední číslo 17, třeba už to Že to bude kolem dvou tisíc, díky tomu, že rozšířili vlastně nejenom restauraci, ale mají tam i ten rumový klub, tak se bavíme o dvou tisíci možných ochutnaných produktech. Potom bychom to asi vzali přes město, kde nás čeká uh, Kubána, uh -huh. uh, potom krásný a velice dobře zásobený bare přímo na Zelňáku a jmenuje se Air Cafe uh -huh. a Rumbar na Slovákové. Okay, jo, tam si myslím, že tohle jste takový jakože krásný čtverec, řekl bych krásný trojuhelník plus jedna, ale <laughs> tento čtverec nám jakože dokáže nabídnout, aby jsme jako přechutnali od mainstreamových po absolutně nemainstreamové značky. Mm -hmm. Od produktů, což je nový segment, který vlastně vznikl před nějakýma čtyřma rokama, což je takzvaný moderní room. to znamená, že si někdo nechává dělat privátní značky, mm. ať je to republika, a nebo jí podobné produkty, to znamená panák za 50 korun, mm. až po panáky za 10 000 korun. Jak by měl člověk začít, když přijde do toho podniku, měl by se nechat doporučit, nebo by měl mít nastudováno, jak bys to udělal ty, nebo co bys doporučil člověku? Já bych asi začal na punk. Yep. To znamená, že bych přišel a zkusil bych tři, nějaký nebo čtyři, maximálně pět nějakých extrémů. To znamená, že bych zkusil ochutnat suchej rum, jako ve své podstatě úplně suchý rum. Mm -hmm. Pak něco nějaká střední cesta, ve dvou variantách, víc transparentní v chuti, něco méně transparentní a potom jakože něco úplně sladkého jakože Don Papa. A nebo potom bych šel do absolutního extrému a jeden z nejlíp prodávaných produktů poslední doby, což je Bumbu. Mm -hmm. Což samozřejmě není Rum, mm -hmm. ale zase mají tak perfektně zmáknutý marketing, že to Rum bude na smrti protože bumbu vytváří firma, která se jmenuje Rum and Company. Ať to rám mají vždycky na každém rumu, na každé lahvi prostě mají udělanou tu značku, že to prostě jako evokuje rum, i když to rum samozřejmě není. Tak kdyby to Evropská unie nezměnila, tak jsi teďka dal snávod jak na každý lahvi <laughs> slovo rům. ano, ano, ano. No, nejlíp se s tím popasoval v rámci té repas Evropské unie, tak vlastně diplomatiko, které se na to chystalo pět let a postupně hmm. z té nejprodávanější varianty, což je rezerva exkluziva, tak stahovali vlastně a zmenšovali název RUM, až teď tam vlastně zůstalo pouze diplomatiko, a pod uh, Bistou zakladatele je pouze Ron Authentico napsáno. Mm -hmm. Ale jinak tam o RUMu není vůbec žádná zmínka. Mm -hmm. Já jsem žil ještě v době a pracoval jsem za barem, kdy na Captain Morgan Spice Gold bylo napsané, že se jedná o rum. <laughs> <laughs> Ale tehdy, tehdy, si myslím, že to taky všichni brali, protože to byl neskutečný fenomén. Fakt úplně před sebou vidím, že my jsme taky dělali nějaký promakce v barech a tam měli normálně palety. Jako reálně tam, kde vždycky vždy vidíš věci po kusech, tak měli palety pepsiny, protože věděli, že dávali vždycky panáka, uh, kepna a celou plechovku. A takhle to dostal jako meníčko. Ano. A to bylo neskutečně, jak to teklo. Oni ani neměli, já si říkám, tyjo, vždyť ta ekonomika, když přece koupím dvoulitrovou e, pepsinu a rozlívám. A oni ne, oni to chtěli jako design, štýlovka, prostě bum, takhle to máš jako do každý ruky. A ten perfekt surf je právě to, co jako druhotně prodává. Mm -hmm. Já chápu, že pokud bychom byli e, v menším lokálním městečku nebo vesničce, kde prostě jakože potřebují objem, jo, no, tak samozřejmě se to nalije dohromady. A ten perfekce, že dostane člověk ten mixer, to nealko jako bokem k tomu panáku, strašně zvedá tu prestiž. A ta vizuální část uh -huh. je prostě uh -huh. jako, že to funguje. A samozřejmě na to lpí i vlastně dodavatelé a výrobci nealkoholických nápojů. Uh -huh. jo, chtějí být vyfocený vedle krásného spiritu. A to je prostě super. A na druhou yeah, stranu ten yeah, spirit yeah. chce být povýšen tím, že bude vyfocen vedle perfekce v lahve, plechovky. Prostě funguje to. Vizibilita. Oční kontakt prodává. Tak, tak. Když půjdeš do podniku a půjdeš na ten punk a řekneš si, tady chci ty agrikouly z jedné strany a třeba až z druhé strany, jak bys doporučoval lidem degustovat? Protože i na tohle je spoustu názorů. Někdo je striktní, že jsou nějaký pravidla, někdo to má úplně volný, jak to máš ty, aby si ten člověk ty svoje rumy, když začíná, nejvíc užil. No, řekněme si ten první moment, kdy to budou ochutnávat. Uh, bude hodně hardcore, mm -hmm. protože si troufnu říct, že z těch čtyřech degustovaných vzorků, uh, tři budou na delší dobu uloženy k ledu. No, Takže to? do toho dobrý, špatný a degustační. Takhle já to rozlišuju. Takže ty tři budou pravděpodobně degustační. No, většina, z... ano, je, bude to tak. A pak potom je potřeba si prostě nechat od toho barmana doporučit a říct si, OK, tak já jsem se prostě teď jako zacyklil. Diplomatiko, už jsme si ho dneska jenom vzali do pusy, diplomatiko je super, vybalancovaná záležitost, je to vlastně první e, relevantní odpověď na zakapu. Mm -hmm. A tady bych chtěl začít, a tuď bych se chtěl dostávat dál, jo? a potom už jenom v těch drobných niancích. A myslím si, že e, mně osobně rum trvá každý večer jeden centilitr, dva centilitry úplně jako maximálně. A trvá mi 14 dní, než vypiju dvě deci z té lahve, mm -hmm, mm -hmm. abych pochopil, co ten rum nabízí. Ty nejsi typické Čech. <laughs> tohle, tohle, když říkám, já často říkám, že já třeba mám rozdělaných, teď už míň, ale bylo období, kdy jsem měl 12 rumů. A pil jsem to, na co jsem měl ten den chuť. Je super. Že jde opravdu dorka, protože dělá dezerty, tak třeba byl nějaký korpus nebo něco a byl jsem jako plný sladkého, tak si říkám, tak jako večer už sladký fakt nechci. A nebo přesně naopak, večer jeden panáček a měl jsem naopak vyloženě chuť na sladký. Tak jsem si dal toho sladký. A vždycky, když jsem tohle říkal lidem, tak všichni říkali, 12 otevřených lahví, to by u nás nevydrželo. <laughs> jo. A teď, jak jsi to popsal, tak ty to vytáhl ještě do úplně jiného extrému. Tak to by ti ten člověk na té degustaci řekl, vy jste se zbláznil, 12 dnů jedna lahev. <laughs> mm, ne, to ani není jedna lahev. To je právě jako, já si degustovat, dokonce. tak to hmm. prostě jako, že potřebuju, že jakože podmínit Aha. A čas od času se mi ozvali i někteří jako dovozci, že chtěli slyšet můj názor. Uh -huh. A to bylo prostě jako, že no name lahev, bez jakýhokoliv marketingu, abych tím nebyl ovlivněn. A je zajímalo, když jim to za 14 dní vrátím, zbytek té lahve, uh -huh. zdali je to party pití, je potřeba rituál k tomu, aby to dobře fungovalo. Uh -huh. Viz tekila, protože to, co se u nás prodává jako tekila v 90 procentech případů, prostě je samostatně nepitelný, pokud si člověk něco neposolí, ne, nepocukruje, a nevykousne, tak to prostě jako. Na druhou stranu, pokud kousnete do limetky a předtím si líznete do soli, tak můžete vypít úplně cokoliv. <laughs> a, no. a pro mě já mám rád vždycky i ty typy praktický pro lidi. Máš třeba tekilu v Česku, která tě chutná? Je třeba jasně. možnost, abys řekl, hele, když na, ani ne v Brně, na internetu najdete ten na ten název, tak si myslím, že si pochutnáte. Uh, když začneme prostě jakože něčím, co už je kopitelný, jako Don Julio. Otre okay. uh, posádá, a i to Blanco je v pohodě. Pokud někdo bude mít možnost, tak tequila, která se jmenuje Casamigo. Okay. Okay. Casamigo je palina, kterou uh, spoluvlastnil a spoluzaložil George Clooney. Mm -hmm. Perfektně zmáklutej okay. marketing a když se člověk podívá teďko na během posledních pěti let, na cokoliv v rámci natáčení v rámci Hollywoodu, na každém baru, v každém soukromém privátním baru, je láhevka Samigos. Hmm, dobrá no. reklama. A musím říct, že ta tequila, krom toho, že je to George Clooney, what else, tak je to i prostě jako produkt, který je opravdu jako velmi, ale velmi dobrý. Už na samotný popíjení. Mm -hmm. Já mám ještě ten benefit, že uh, moje švagrová je Mexičanka, wow, takže wow. k těm tekilám se dá jakože, získat i jiný vztah. Když to teď přirovnám, tak... Uh, pro nás dva začíná podzimem, protože teď si řekněme na rovinu, že teď ty degustace rumové přes léto lehce usnou, protože není úplně příjemné pít těžký tmavý spirit v přívyšších teplotách denních, ale na podzim nám na degustace začnou chodit 100% odborníci, kteří budou na té Dominikánské republice, hmm. na té dovolené, budou na Kubě na dovolené, budou to mít pod kůži, budou to mít v životě. A musím říct, že stejně to funguje jako kdekoliv v Karibiku, jak to funguje i v tom Mexiku a i u nás na Jižní Moravě. Troufnu si říct, že kdyby jsme tady vyjmenovali pět krásných pálenek s hezkým marketingem, tak... Uh, ani jeden nedosáhne kvalitě, když vezmeme toho dotyčného za ruku, půjdeme zakťukat tady na Jižní Moravě na první sklípek a tam od toho dědouška dostaneme tu domácí slivovicu. A to nebude jako, že tu jsem si pro vás choval. Ne, to bude hmm. letošní. Ano, ano. A bude vynikající. Jo, a bude to takový, jako že z toho ty lidi sednou na zadek. A že to bude litr za 300 korun. Jo, a ne půl litr za 550 korun. Teď nebudeme hmm. te jmenovat. Na druhou <laughs> stranu velký klobouček dolů, protože tady někdy nejlíp marketing v rámci českého spiritu. Kud je buď konkrétní? Uh, ne, jako velký klobouk před Martím Žufánkem, že prostě dokáže to, co dokáže. Jo. Uh, kvalita toho produktu je velmi dobrá a ještě ke všemu prostě jako, že tak, uh, on de facto nechal trh, aby vyšrouboval cenu. Mm -hmm. A pokud je trh ochoten dávat za půl litr pálenky 500 korun, tak je to pravděpodobně ta správná cena. Protože kdyby to nebylo, tak v tu chvíli prostě nejsou výpadky. No, a dostáváme se do toho, že prostě Martin tak dobře tak velice dobře pracuje s tím produktem, že to nemá kam uhnout. On je. A to jsem si dal tu práci a zkoušel jsem hledat tak klubou dolů před ním, protože každá uh, roční limitovaná edice OMFG je asi za čtyři minuty vyprodaná, jo. ve dvou vlnách, dvě a dvě minuty. <laughs> jo, a je to produkt, který, když se přepočítá na litr, tak se prostě prodává za tři a půl tisíce korun. Mm -hmm. Na světě není moc džinů, které by měly tuto hodnotu. Mm -hmm. O investičních ještě budeme na konci, je, jasně, to, to, jasně. Ještě, to si ještě schováme na konec. Ale pojďme ještě zpátky k rumům. Říkali jsme, jakým způsobem si to doma nachutnáváme. Jak dlouho ty doporučuješ tu lahev mít otevřenou? To je podle mě taky velice zajímavý téma pro lidi, kteří si řeknou, OK, dneska večer tu lahev nemusím ztrestat, ona tady může zůstat díl. Máš třeba nějaký klíč, podle kterého si řekneš, hele, maximálně do měsíce, maximálně do půl roku, maximálně do 20 let. Jo, že popíš si, máš ji na poličce a jestli se orientuješ trošku i časem, kdy už by měla jít pryč z té poličky. Já si troufnu říct, že Láhev rumu by se měla skonzumovat do té doby, než bude prázdná. Ale a priori jde o to, že pokud ta láhev vydrží dlouho plná, tak to nebude asi ta správná láhev. No, troufnu si říct, že jsou i jako relativně drahé lahve, které prostě si člověk chce šetřit. No, ale pořád jsme Češi, to znamená, že příležitost čeká na každém rohu. Ať je to narození dcery, vnuka, synovce, může to být svatba nejlepšího kamaráda, může to být de facto úplně cokoliv. Ale prostě jako uh, ten produkt byl vytvořen kvůli tomu, aby nám dělala radost. A pokud my ho necháme zahálet v té lahvi, tím neříkám, he, v žádném případě, teď mi nebete zo slova, jakože uh, člověk má tu lahev strestat. Jo, když už se to otevřelo, tak přece to jen necháme zvětrat. naštěstí u těch už letí jejich ta, ta entropie jakože prostě funguje v mnohem pomalej. To znamená, mm. -hmm. když jsme měli dobré červené víno, tak samozřejmě jako máme relativně krátký čas a ta expirace prostě je tam uh, relativně krátká. Ale u nás, u toho spiritu, ano, pokud si chci zbytek lahve schovat na nějakou příležitost, tak si myslím, že jako není kam spěchat. Mm -hmm. Na druhou stranu, samozřejmě, ve chvíli, kdy se ta láhev otevře, tak si myslím, že těch příležitostí je dost k tomu, aby to fungovalo. Mm -hmm. jo, pokud ještě nezabředneme do investicí, tak v tu chvíli, prostě pokud mám láhev, tak je potřeba si zase uvědomit to, že všichni žijeme v nějakém systému uh, finanční dostupnosti. Jo? To, co je pro mě drahé, může být pro někoho jiného úplně jako že číp záležitost. Jo? Já mám nějaký mentální blok k lahvím nad 10 000 Kč. To máš docela vysoko, já říkám jo. nad 18. <laughs> <laughs> Troufnu si říct, že do 3000 korun se dá najít v rámci rumového světa takřka jakákoliv příležitost, jakákoliv chuť, která prostě dokáže udělat radost i lidem, kteří jsou zvyklí na velký luxus, tak tam prostě najdeme v té chuti to, co mm -hmm. bylo potřeba, dokonce i v designu těch karaf a těch lahví. Ale. Uh, Paní Joy Spence prodávala svůj uh, masterpiece, což byla Joy, jako 25-letý Appleton, tak prodávala za 6 000 korun. Mm -hmm. A to já beru jako, že to je produkt, který mě jako baví a líbí se mi. 30-letý Appleton stojí lehce přes 10 000. No, a to je láhev, která prostě jakože pro mě už je drahá na takovéto domácí popíjení. Ale na druhou stranu, já jsem sem přijel Škodovkou. No, jsou lidi, kteří prostě přijedou nebo přiletí. A prostě pro ně 10 000 korun. Jsou lidi, kteří neznají, ne, neříkám, že neznají hodnotu peněz, ale uh, měří hodnotu peněz až nad víc nul, než počítám já. To znamená, že uh, jsou klienti, kteří prostě samozřejmě budou ty chuťové niance hledat v drahých rumech. Měl jsem několikrát v životě možnost ochutnat jako velmi, ale velmi drahé produkty. A za mě se tam ta hodnota, která je vyčíslená v cenovce té lahve, prostě neschovává v tom produktu. Je to víc věc prestiže, jako o tom vlastnit tu lahev nebo vlastnit ten produkt, než samotná užitná hodnota. A teď zase jako nechce bys to přepnul do Česka, to znamená, užitná hodnota znamená politru litru tu zemáku se tam úplně stejně jako po litru dobrýho kvalitního rumu. Tím nechci říct, že tu zemák není kvalitní produkt, ale není to rum. Jo, takže v tu chvíli prostě se bavme o tom, že uh, za mě rum neexpiruje, Jo, a pokud už leží delší dobu na a, té naší poličce pomyslné, tak se pravděpodobně nejedná o dobrý produkt a možná by mohl umí jakože uvolnit své místo něčemu, co člověku bude chutnat, a co se bude těšit domů. Já jsem trošku těžil z vlastní zkušenosti, kdy bylo období, kdy jsem se do toho trošku pobláznil a fakt tam bylo těch 12-15 lahví otevřených. A vzhledem tomu, že já rád degustuju a ne úplně tolik piju a fakt, když si dáš jednoho panáka za večer, tak jako těch 12 lahví nestrestáš během krátké doby. A spoustu lidí se ptalo, Jakube, takže díky tomu, že jste to nevypil během pár měsíců, tak jako co potom? Co třeba za půl roku? To už jste jako vylíval nebo jste to rozdával rychle po nějakých narozeninách? A já jsem říkal, že můj názor je ten, že pokud nezbývá vlahvy kolem jedné deci nebo dvou deci, pokud je tam víc než dvě deci, tak ti to klidně ten rok vydrží. Změní se ta chuť, ale jenom na co dávat bacha, aby vám tam nezbyla troška, abyste si nemysleli, že si ji šetříte a potom jste za rok přišli a nedalo se to pít, protože už z toho byla v fúzovkách voda. Já vím, že se to nestává u těch kvalitních, že to je spíš u těch, jakoby, kde to je trošku doladěný, Jasně. ale i tak na to myslet. Souhlasím, naprosto. Uh, tohle téma bylo vděčné na loňském Roomfestu, uh, protože se nám znovu refreshla. Teď nechci, aby se to kohokoliv dotklo samozřejmě, ale v mých očích skupina ze sociálních sítí, kterou já považuji za takzvané rumové fašisty. Jo? Tam cokoliv, co jenom jako běželo kolem cukru, je prostě jako velký tabu mm -hmm. a velká, velká špatná. A to prostě mě strašně jako uh, bavilo ten minulý rok, když jsme zabředli na některé téma. Já jsem jak loni, tak letos jsem stál na stánku, kde se jednalo spíš o sladší produkty. Mm -hmm. A takřka u 50% se dá říct, že to byly elixíry. Ale ta edukace od těch lidí, kteří prostě jakože žijou ve stigmatu toho, že prostě rum může být pouze do 20%. A dokonce polovina z nich samozřejmě tam uctívá loni. Uctívala produkty smil Foursquare 2009, že nejlepší rum na světě je Foursquare 2009. Hrozně rád používám to přirovnání, takže teď nemluvíme se o nikom specifickém, ale uh, přicházíte domů, ten den se úplně všechno pokazilo. No, v práci to vypadá, že dostanete výpověď, do toho prostě po cestě vás srazil divoký prase, vás srazilo na motorce, jste domlácený, najednou přijdete domů a zjistíte, že tam před váma někdo byl s vaší ženou. Prostě nemáte úplně nejlepší den. A první, co vás napadne, že si dáte panáka Foursquare 2009. Střih, den na to, všechno se podařilo. Business kvetá, firma se prodává, uh, akcie prostě za nesmysl. Uh, Cera přišla s tím, že konečně vám porodí vnoučka a všechno prostě si sedlo a máte chuť na Square 2009. Jo, to jsou dvě absolutně jakože diametrálně odlišné situace a vy po každé podle mě máte uh, chuť na něco jiného. A RUM je právě ten produkt, který vám dokáže nabídnout to, že to nemusí být po každý to stejný. Já, kdyby se mě někdo zeptal, jaké je nejlepší jídlo na světě, tak vám můžu zhrdě říct, že dneska bych si asi dal svíčkovou. A troufnu si říct, že moje babička dělala tu nejlepší svíčkovou na světě. Ale pravděpodobně po 14 dnech konzumace svíčkové budu vraždit za smažák s vařeným bramborem. <laughs> a úplně stejně by to mělo být u toho Romu. Rumu je taková neuvěřitelně krásná paleta chutí, že by měla být ta možnost mít chuť si vychutnávat a mít tu možnost si vychutnávat to, co, na co mám ten daný ten danej čas chuť. Jak povídáš, tak mě se úplně rozsvítilo slovo tolerance. Protože to si myslím, že je ten klíč u těch, jak říkáš, chlapů, kteří hodně jako se prsili, že jako sladký je špatně a su, suší a tvrdší je prostě správně, tak si myslím, že je to o nějakém vývoji a té toleranci. Protože třeba i já mám tu zkušenost, že my, když jsme otevřeli chill, 2.16, tak já jsem přišel na Rumy díky Donu Papovi. A za tuhle informaci by teďka už letělo spoustu šípů z té kamery a říkali by, Ježíš Maria, Don Papa, jak to může pít? Tehdy, když jsem to ochutnal, tak pro mě to bylo jako wow, takhle může chutnat rum. A díky tomu Donu Papovi jsem najednou ochutnal ten a ten a ten a ten a ten a najednou zkoušíš a půl roku říkám Don Papa dobrý po půl roce najednou si říkáš, tě, není tam trošku chemie, jak, jak, se to vyrábí, jak je možný, jako, že, že, tam dostanou takovýhle chutě. Začneš se zajímat. Najednou já jsem přeskočil na tu druhou stranu té lodi a říkám, Don Papa, špatně, špatně. A teď někdo přišel a říká, no, vy tady máte toho výborného Dona Popu. Říkám, ne, to nepíte, to nepíte. A viděl jsem na nich, proč, proč, vždyť mě to chutná. A já ne, protože toto, toto. To. A pak v určitým moment já si říkám, kamaráde, co to děláš? Co děláš? oni jsou ve stejné fázi, jako ty jsi byl na začátku, a potřebují čas, aby se propili dál a hledali si, a hlavně to se bude měnit do konce života, ty chutě. Ale prostě teďka jim Don Papa chutná, Můžeš jim říct svůj názor na něco, ale v žádném případě jim ho jako střilou otáčet, protože prostě se to jako stane postupem času samo. Bylo krásný, když chlapi přišli, Don Papa a přišel s nima kamarád a říkal, cože vypijete pijete Dona Papu a oni říkají, to je nejlepší pití a on říkal, já si dám Jeremyho a tvoje večer všichni Jeremyho. Jo? Ale to je na tom ta krása, to je na tom ta krása. Já to mám ještě trošku složitější v tom, že, to, že funguji ještě jako konzultant pro jedny z dodavatelů alkoholu pro český trh a já si strašně moc zakládám na tom, že já jsem nikdy neřekl o konkurenčním produktu nebo o jakémkoliv jiném produktu, jsem neřekl nic špatného. Kdyby mě nemůže víc úst něco, a tak jsem byl vychováván už jako za. Před 25 lety jsme za to dostávali hrozný hlas v práci, když jsem dělával ještě za barem, neexistuje nic špatného. Jenom to prostě asi není úplně šálek mé kávy. Tak, tak, A v tu tak. chvíli prostě jako když to řeknu hloupě, kdokoliv mi řekne, že Don Papa je špatně, mm -hmm. tak se podíváme, jaký jsou jeho marketingové výsledky a prodejní čísla jenom v našem rybíníčku. Mm -hmm. Řekněme si, že tu sociální bublinu nafoukneme na celou Českou republiku a řekneme si, kolik se asi prodá Don Papa. Kolik se asi prodá za kapy? Hmm. Tvůj názor na zakapu, ať je tvůj, nikdo ti ho nebere. Ano, je to v pohodě. Ale jako na rovinu, jo, stejný může být názor na republiku. OK, máš na to vyhraněný názor. Na druhou stranu, za mě hned po té legendě, po tom legendáriu, je to další vstupní bod do světa Rumů. Jo, a troufnu si říct, že republika udělala pro Rumový svět v mnohem menším měřítku samozřejmě, velice podobnou práci jako Zakapa v tom roce 2002. Pamatuješ si na, ten, na, tu chvíli, kdy to přišlo? Pamatuješ si, když republika vstoupila na ten trh a lidi, kteří měli na 6 měsíců zásoby republiky, po měsíci prosili štok, ano. aby rychle dodali <laughs> další? ano, vím o tom a já jsem jí teda velice rád dával jako slepej vzorek do testu. Protože ve chvíli, kdy jsem odhalil tu etiketu, tak víc než 70% lidí mě jako tvrdilo, že tam cítí tu zemák. Tak strašně silný je povědomí o názvu Božkov na jakékoliv etiketě. Tak strašně silně tam bylo vnímáno to, že tam vlastně to koření je a že tam ta vanilka je transparentní ve chvíli, kdy se to stalo slepým vzorkem, tak najednou jsme se bavili o tom, že to bylo vnímáno takovým způsobem, že když už mu, a jakože opět je to psychologie, když už mu stálo za to strčit tu lahev do toho papírového pítlíku, tak to musí být nějaký highlight. A je, jestli to je highlight, tak to budeme jako řadit někam mezi ty první tři vzorky v té našem výběru, jakože buď to bude jednička, dvojka nebo trojka. Hmm. A najednou se nám začala a, a republika objevovat mezi Ahari Zenon plus Ultra, Ronde Jeremy XO, takový jakože jako v pohodě, nejenom se odhalila ta etiketa. Aha, tak to asi nebude až takový průser. A to B k tomu, ve chvíli, kdy se něčeho prodává jakože miliony kusů. Hmm. Konzument není hloupej. Jo, a to, že něco má reklamu v televizi, není zárukou toho, že se toho prodá prostě velké množství. Na první dobrou ano. Ale to už by nám jako doba řekla, že ten hype byl, protože reklama v televizi, protože celebrita se vyfotila s nějakou lahví, tak všichni si to nakoupili domů. Ale ti lidi se to nakupují opakovaně. No a ta příležitost toho prostě mít relativně levný rum za dobré peníze k dispozici doma v kredenci, protože je pro mě dobře dosažitelný a už jako na rovinu vím, co od něj mám čekat. Je to druhým vstupním bodem. Po ultrasladkých elixírech tady máme relativně sladkou republiku. Samozřejmě reagoval na to štok i tím, že prostě přišla rezerva, jako sofistikovanější, starší varianta méně sladkého produktu a ten, ty krůčky se jako dají dělat dál. A ta edukace toho, toho klienta a vznikla velice dobře. A na druhou stranu, prostě jakože štoku se podařilo po dlouhé době prostě vytvořit nový Love Brand, protože republika už je brána jako Love Brand. Samozřejmě nám dělí konzumenty na dvě skupiny. Je to republika Vlzu Hefron. Hmm, já se přiznám, že jsem ten Hefron ještě nepil. Tolik lidí o tom mluví, všude to je, v lídlu to je a já jsem se ještě nedostal za těch x měsíců, co už je jakoby na trhu hodně populární, ještě se mu neochutná. Uh, já jsem mu věnoval ten čas a on je v chuti jiný než Republika. Mm -hmm. A troufnu si říct, že je z mé strany asi by bylo pokrytecké říct, zali je lepší nebo horší, mm -hmm. to je na každém konzumentovi, mm -hmm. ale primárně prostě jako uh, chytli příležitost za pačesy a funguje to. Mm -hmm. A na druhou stranu prostě jejich uh, čísla nejsou jako, že je to otloukánek. Opravdu jako to není vůbec špatně prodejný produkt. To znamená, ano, rozdělilo se nám to a ve chvíli, v tuhle tu chvíli máme dva tábory. Je to Android versus Apple, je to Hefron versus Republika, je to BMW versus Audi. Prostě jakože, a takhle to má fungovat. A takhle ten trh má být jakože vybalancovaný. A opět je to o tom, že ten balans, když si člověk najde, tak když ten balans jakože uh, získá, tak se prostě dostává do stádia, kdy je prostě všechno lepší. Myslím si, že krásně dokážeš věci popisovat. V barvitě je vidět, že k tomu máš obrovský vztah. A proto fakt, jak povídáš, tak mě i lítá hlavou, proč tě baví degustace. Jako máš k tomu úplně neskutečně blízko, máš k tomu úplně tu energii, protože máš rád i ty příběhy, že ty dokážeš hnedka improvizovat a sekáš tam jeden příběh za druhým. Takže to je důkaz i toho vztahu k tomu. To znamená, proč degustace? Uh, mám velmi kladný vztah uh, ke spiritu a tím nemyslím tím jenom jakože ke konzumaci, mm -hmm. tam bych řekl, že až tak moc ne, jo, tam už si jako velmi vybírám a už hledám spíš extrémy. Ale strašně mě baví ta edukační část pro ty lidi, když jim člověk jako poodhalí pro ně jako roušku toho nepoznaného. A Čas od času samozřejmě jako říkám i pravdu, která nemusí být úplně jako, že ta nejkrásnější na světě. A není to ten idylický příběh o tom, jak prostě uh, Karibik zalitý sluncem, kde nám za zvuku citar a v domorodých nástrojů prostě dozrává cukrová třtina, až to tak bylo historicky vždycky dané. Ne. To, jak ten člověk prostě se nechává vtáhnout do toho děje, o čem ten rum je, kdy se mu vysvětlí, že je to obrovský kus lidský práce. Hmm který na konci prostě je v té lahvi nachystaný pro to, aby tomu člověku udělal den lepší. A o tom ten rum je. Mě se ten rum a ušlechtilý destiláty jako takový prostě jako baví primárně kvůli tomu, že to není jenom čistě marketing. Marketing je nedílnou součástí samozřejmě toho produktu, ale pokud je tam jakož to zrnku pravdy, který ještě tomu přidá tu přidanou hodnotu, tak je to prostě krásný. No. A cukrová třtina a její cesta do té lahve je velice poutavý příběh, který se dá pojmout z racionálního hlediska, z estetického hlediska, dá se to prostě pojmout z chemického hlediska, že je to vlastně úplně jenom triviální získání za pomocí fermentace etanolu, který se naředí vodou a prostě máme něco, co když narveme do sudu, tak prostě v rámci eterických olejů a tajinu, tajinu, tajinu získává nějaký profil, to je nehezký. Ale ten příběh o tom, jak to začínalo dřív a jak tam ti piráti s tím pracovali, je to, co ty lidi baví. A hlavně většinou je to o tom, že já jsem jenom pěkná atrakce pro zpříjemnění večera a pro podtržení toho daného produktu, protože ten produkt sám o sobě je prostě pokud se dobře poskládá, tak krásný, že ten člověk uh, si to užívá. A to mě dobí. A to je to, co mě právě dává tu další energii k získávání dalších a dalších informací, abych příště se nemusel opakovat. Protože pokud ty lidi, lidi na mě chodí rádi na ty degustace, tak je dost pravděpodobný, že prostě už s některými jsem se vdělal desetkrát na degustacích. A je třeba z 80% jistý, že prostě kvůli těm nově příchozím potřebuji některé věci zopakovat a nemůžu jakože přeskočit úplně celý začátek a vtrhnout je hmm. prostě do dalšího děje. Ale to, jak ti lidé jako reagují, a ti klienti prostě uh, skončí degustace po dvou, dvou a půl hodinách, potom, co tam máme mezi tím ještě přestávku, tak skončí po dvou hodinách a většinou já odcházím za další hodinu a půl kvůli tomu, že bychom se teda nechtěli ptát před aby jsme nebyli zablbce, ale jo. A přecházíme do investic, přecházíme do toho, jak začít mm -hmm. a mě chutná tohle, co byste mi ještě doporučil a to je to krásný. Jo, ten člověk tam není kvůli tomu, že prostě jakože skončilo divadelní představení, za který jsem zaplatil nějakou korunu a teď konečně už můžeme jít domů. Jo, ne, je to o tom, že většinou, i když jsou to páry, tak pokud je dobře poskládaná ta degustace, pokud degustátor má dobré vstupní informace, to znamená ví o té skupině, která tam přijde, v jakém složení to bude, ať je to věkové složení ženy, muži, tak v tu chvíli si a má možnost si ty degustační vzorky poskládat, tak v tu chvíli si troufnu říct, je to o tom, že dobře odvedená degustace je o tom, že se člověk alespoň jedním vzorkem zavděčil každému z těch lidí, kteří ho poslouchali ty dvě hodiny. A vytrpěli ty blbý keci, který ten fousatý trouba měl třeba. <laughs> teď, teď si řekl velice zajímavou věc a s tím jedním vzorkem. A tohle, když někdo uslyší, kdo ještě rumy nepije, tak si myslím, že si řekne, co? Počkej, když on říkal třeba 7-8 vzorků a mě bude chutnat jeden. A myslím si, že je dobrý, abychom doplnili, že je cílem, a věřím, že to máš taky tak na degustacích, mít co nejširší záběr ano. na ty samotné degustaci. Od těch nejsuších po ty nejslačí. A ve chvíli, kdy se na konci hodnotí, že se ptáš lí, přátelé, a který rum Dneska vyhrál, nebo klidně mi řekněte dva. Tak i tak z těch 10, 20, 30 lidí se nestane, že by všichni řekli jeden jediný rum. Každý řekne ten svůj. Někdo je naslačí, někdo je nasuší a v tom je ta krása. Ale vždycky v tom, v tom rozsahu, ten range, jak je tam, tak si vždycky někdo najde toho svého favorita. Souhlas, naprosto. Hmm. Jo, kouzlo rumů. Je extrém až extrém. Mm -hmm. no, a tam je právě to, že mladší slečny, které se náhodou účastní degustací, tak prostě zůstávají u těch elixírů. Mm -hmm. Dámy většinou ještě pořád tíhnou ke sladším rumům, protože ty těžké, stělaté zemité, rumy, jamajka, příklad, mm -hmm. jo, jsou pro ně těžkou uchypitelný a jakože pálí až krábou. No, ale vyskař, nebo člověk, který prostě je pálenkový, se právě vidí v těle z těch jako těžších věcech. A to je právě to, že spektrum těch lidí a těch chuťových profilů si většinou má na tu první dobrou sednout s tou degustací, která je opravdu jakože v těch, troufnu si říct, že správná selekce dokáže v deseti lahvích obsáhnout veškeré chuťový profily, mm -hmm. které se jdou samozřejmě potom ještě modifikovat, ale takový ten základ, tak v deseti lahvích se dá najít. Dá se jít potom ještě jakože hlouběji, ale těch deset lahví, nebo osm až deset lahví, je prostě to, co kdyby člověk měl doma, tak tím dokáže každou svoji mm -hmm. uh, příležitost zahásit rumem. Perfektní. Kubo, díky moc za tohleto povídání, protože v rámci YouTube si myslím, že to je ideální část a ideální čas na to, abychom si poděkovali a poděkovali všem, kteří sledovali tady tu část podcastu. A my dneska úplně poprvé premiérově budeme ještě pokračovat na Patreonu. Takže díky moc, hezký den a jestli chcete slyšet i další část, mrkněte na Patreon. Hezký den. Ahoj. A začneme za mě klíčovou otázkou. Pojďme no, na investiční lahve. Jsem se úplně nedopatřením dostal do malilinkatého zapomenutého rádoby velkou obchodu mm -hmm. uh, mimo velkou aglomeraci a tam byly zaprášené lahve. Diplomatiko 2000, jo, a byli tam za 1800 korun, protože tu lahev si nikdo nechtěl koupit, tak ji pan dal do slavu. Stalo se ti to, že skoupil rum za 2000 a za dva roky se spodíval, bylo to 1800. Jakou má Čech možnost hledat v Česku tyhle investiční rumy. Poslední z relativně dobrých investic byla Jack Daniels, udělal Travelers Edition, jsou to dvě půlitrové lahve a na hatích jsem je koupil za 600 korun za kus.